Jej! Jo! Jsme pastelky barevné a z finálu ztracené. Jsem modrá jako nebíčko. A já žlutá jako sluníčko. Já červená jako srdíčko. Já bílá jako mrak. Já černá jako frak. Já zelená jako travička. Já růžová jako růžička. Fialová fialka, nejhezčí jsem pastelka. Holky, já mám hlad. A já potřebuji ořezat. A já mám strach. A mě bolí nožička. A mě je zima. A mě se chce spinkat. A já jsem celá rozlámaná. A já promočená. A mě se chce čůrat. Vracíme se domů. Ano, do našeho útulného pouzdra. Tam máme každá své místečko a poutko na spaní. Tak jdeme. Ale kudy teda bude správná cesta zpátky do pouzdra? Tam. A je, my jsme se asi ztratili. To ne. No jo, ale jak teď najdeme tu správnou cestu domů do pouzdra? Musíme se rozdělit. Jdeme. A dobře, rozdělili se. Jde právě vůbec někam pojede. Pomoc! Ztratili se mi pastelky! Hledám je už celý den! Takhle dlouho ještě nikdy pryč nebyli! Děti! Vážně? Vážně, fakt? Pomůžete mi najít moje ztracené pastelky? Aha! Jo, najdete! Já nevím! Tak jo! Nebolí mu nohy! Pastelky! Pastelky, kde jste? Před chvílí jsme se dozvěděli, že se nám ztratili pastelky z pouzdra. Pastelkám pomůžeme najít pouzdro tak, že se rozdělíme na jednotlivé stanoviště a splníme úkoly. Tak jdeme na to. Jo. Jo. Teda si vás rozdělíme, kdybyste šli teď všichni s váma, s náma, a my vás rozvezeme po těch stanovištích, jo? A tam je vždycky nějaká skupinka, tak asi po pěti zůstala, ať se všichni namačkáme na jednou stanovišti. A já budu hledat pastelky. Jo? Až budete mít všechny ty body nazbíraný, tak tak potom se rozvíte, co za to dostanete. Tak já vám děkuji. Projít tady takhle naši dráhu a máme různé obtíže, takže můžete si vybrat nejlehčí variantu, že jenom takhle prostě projdete, nebo si potom můžete vybrat těžší variantu, že jdete s nožmo. A nebo nejtěžší varianta bude, že musíte tu dráhu projít takhle s lžičkou a nebude to spadnout. Taky si můžete vybrat, jakou úroveň chcete. Teď. Tak, no. Já jsem to viděla. Ale dobrý, pokračuj a jdi dál. Super. A teď hraju já. Je, dívej, co se mi stalo, já jsem hraju ještě jednou. Co myslíš? Co se vám stalo, paní učitelko? No já jsem našla. No výborně. To se mi stalo. A teď no, u zelené a růžové pastelky. Super, máš? Vajíčku. Máš. Výborně. Tady? Tak poslední. Hezký, ještě. Tady už jsou jiné. Je super. Tak máš. Tady to bylo. Já jsem to spletla. Prosím. A nekoukat na barvy. To nevím. Chceš jít? Jakou úroveň chceš? Jo? První, druhou, třetí. Natálko, výborně! No ale... Aďo, ukáž mi tu kytku. A ještě nějaká barva? Fialová. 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 A jo. No, jo. Ještě jedna. A zkus tady tu třeba. A jsou tam tři dvojčky stejný, jo. Perfektně. A ještě tam jsou dvě dvojky.
Konečně dovést oblíbenou hlídně, nebo se domůžete s paní učitelkou. Běžte najít pastelku a řešit všechny záležitosti. No, tak já, no. Se podívat. Volně. Můžu se podívat, jak se vám podařilo splnit ty chytiny na stanovišti. Kde jsou ty? Všichni máte plno. Pastelku na stanovišti a ukázat jí cestu zpátky k tomu pouzdru, které tam na ně čeká. Tak jestli ještě tady máme nějakou pastelku, podívejte se. Tamhle jsou ještě nějaké pastelky. Pastelky. A tímto já vám přeji krásné prázdniny. Svoje poutko. Tam máme poutko a místečko na spaní. Tam máme každá svoje poutko a místečko na spaní. Ještě jednou si to řeknu? Tam máme každá svoje poutko a místečko na spaní. Ten takhle dlouho ještě nikdy pryč nebyli. Děti, pomůžte mi najít moje ztracené pastelky. Až, třeba se tady utřížnu ten strom. Nebo počkáš, než oni se rozejdou na stanoviště. A pak jako, pak v klidu pouzdro prostě odložíš na nějaký bezpečný místo, aby ho někdo nerozbil.